chtěl lidi, už mám zase nové vylepšení helmy, snad nebudu tak vidět s tou předchozí. Vyklepne moc stejně. Ne, tak jsem vyběhnul zase tamhle, já poběžím máme doprava. Jo, ale já běžím do tě stromku. Rá! Ah, no. Sorry! Jsou mrtví, jo? Už mám 30. Promiň, to jsem nechtěl. Jsem 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100. Ty baroky rozhazujou.
Dobíjíme! Trefenej. Třice, tu už můžete jít. Ráno chvíli čas ještě. K 50. Už pojďte. Už pojďte, ať máte taky šanci to dobít. Šedesát. To se. 70. Jedem vlevo. Jedem vlevo, no. Osmdesát. Tak pojďte, ještě můžete, dělejte. 95, pojďte to oba dva zkusit ještě. Devadesát sedm, osm.